Ahoj, vítáme vás u dalšího videa. Trošku netradičně nás vidíte spolu s Michalem z videa klasického, ne ze streamu. No ale my jsme tady kvůli tomu, aby jsme vám řekli, co nás nejvíce zaujalo na právě skončeném veletrhu IFA v Berlíně. Přesně, vesměs vám shrneme všechno hrozně moc rychle a pak vás odkážeme na všechny ty videa, kterých jsme natočili spoustu, kde všechno probíráme do větších detailů. Takže kdyby vás cokoliv zajímalo, určitě se podívejte dolů do popisku videa a tam budou všechny odkazy na všechny videa, na všechno, co jsme probrali dneska. My jsme se právě rozhodli pro vás udělat tohleto video takový trošku ucelenější, protože ty streamy, které vy jste viděli, tak nebyly tak úplně kvalitativně, nemůžeme říct dobrý, protože nebylo to způsobené naší technikou, ale bylo to způsobeno prostě tím, že ten signál tam byl slabší a hlavně vás YouTube nenotifikoval, takže vlastně z tohohle videa to berte jako rozcestník na to všechno, co jsme tam viděli. Přesně, a myslím, že začneme hezky rychle, až to má takový spát. Začneme tím nejlepším, co jsme viděli, což jsme říkali konec konců i v jednom videu už, a to je Xperia XZ3 od Sony, která podle nás bylo to nejhezčí, co jsme tam mohli vidět. Přesně tak. Nádherný OLEDový displej se zahnutými boky rozhodně jsou výraznější než Samsung. Skvělý repráky. Stereo jsou o 20% hlasitější, fakt jsme to tam poslouchali i přes tu všechnu hudbu a ten hluk, a šlo to nádherně slyšet, kvalita super, měli tam prostě místnost. Foťák sice pořád stejný jako u XZ2, čtečka na blbým místě, ale co se dá dělat, a navíc ta cena, 19 990 korun, klasika. Na druhou stranu, jak jsme říkali, obrovský posun oproti XZ1 i XZ2, takže skvělý telefon. No další, co nás zaujalo, bylo co? Bylo to magický, byl to Honor Magic 2, který představil Honor na své konferenci, kde ukazoval hlavně spíš Honor Play pro Evropu. Navíc ukázal herní edice, který vypadal fakt teda dobře, byla červená a černá s takovými červenýma doplňkama, to bylo fakt pěkný. Ale hlavně je ten Magic 2, který vlastně se navazuje na svýho předchůdce z roku 2016 dokonce už. Takže Honor zahrabal v šuplíku starým a vyhrával tohle a já jsem na to hodně zvědavý, protože to vypadá fakt skvěle. My jsme ho vlastně viděli pouze hrozně z dálky. Mm-hmm. Má to být druhý telefon, který letos přijde s Kirinem 980, vlastně s vlajkovým procesorem, který když ho porovnávali na Honoru, tak to mělo neuvěřitelný výkony i oproti Snapdragonu 845. Takže tam jsme zvědaví, kam to Honor dotáhne. Přesně, aspoň designově vypadá fakt pěkně, bez výrazných rámečků, bez výřezu, s vyšupovací kamerkou, fakt jako ultramoderní smartphone, snad nebude taky ultra nadsazená cena. No a s tím vlastně souvisí i Huawei, který představil právě už zmíněný Kirin 980, což je naprosto velký pokrok, má tam být rychlejší veškerý připojení, stabilnější FPSko, no a při hraní GPU Turbo 2.0. Přesně, už se nám to navyšuje, CPU Turbo, už to začíná mít i číslička. Prostě stabilnější FPSka, lepší umělá inteligence, viděli jsme tam ty bláznivý srovnání, že 170% nárůst a všechno možný. A první telefon, na kterém si to bude moc fakt pověřit a uvidíme ty výkony, tak je samozřejmě Huawei Mate 20 Pro. Já už se na něj těším, protože má být představený už 16. října v Londýně. No a měl by to být první telefon se čtečkou tisku prstů display. Takový ten široce dostupný opravdu, měl by tam být i 3D skenování obličeje, lepší trojitá kamera a podobně, prostě všechno to nejlepší, co můžete od Huawei čekat. Myslel jsem tím samozřejmě první v České republice, protože Rozumě. Ve světě už samozřejmě Oppo Vivo, ty už na tom frčej. No a další, co jsme si vyzkoušeli, bylo LGčko. Jak jsi to viděl ty v LG? Mě to celkem příjemně překvapilo s tím, že nečekal jsem, byly představeny vlastně z dvě odlehčený vlajkový lodě G7, LG G7 One a LG G7 Fit. Oba dva mají stejný displej, který je skvělý u G7, můžete to vyhnat až na 1000 nitů jas, prostě na i tom nejostřejším slunci, bez problému. Ale hlavně mě zaujalo teda to Oneko nejvíc, protože má čistý Android One přímo od Google. Takže zároveň je tam pořád tlačítko na Google Assistant,
který byl už u G7. Je tam loňský procesor, takový divný rozhodnutí, že Wanko má, jestli to nevíte, loňský procesor Snapdragon 835, zatímco Fit má ještě předloňský 821, takový divný, že jako vzali si ty starý procesory, který se někde válej a nadspali je tam, ale proč ne, jestli bude zajímavá cena. Přesně tak. Obecně vlastně to, co my jsme zaznamenali na IFE, tak je to stoupající obliba Androidu One. Mm-hmm, každý si to One bere do svýho názvu, protože dalším z výrobců, která přišla s Vankem, je Motorola One, samozřejmě s Androidem One. Jak jinak. Ta překvapila taky, že ta má taky starší procesor, ještě už dále se horší, ta má Snapdragon 625. To už je fakt za Zenitem celkem. No ale tím, čím hodně tlačili, nebo to, tím, čím Motorola to se to tlačí, snaží tlačit se u Google Lens. My jsme si to vlastně vyzkoušeli s fotkou toho pejska, který to přesně. Okamžitě to poznalo, Jack Russell. Přesně, to se tak ještě pamatuje, Jack Russell Terrier hned to poznalo. Vlastně spíš přes ty funkce, přes to propojení opravdu, že helejte, my fakt spolupracujeme s Googlem na tomhle telefonu a nejsou to jenom aktualizace, ale i ty funkce, které k tomu přinášejí. To, že to vypadá jako iPhone X, už je vedlejší. Každopádně má to stát 7,5 tisíce korun, má to mít duální foťák, skleněný záda, 3000ovou baterku, no a 3,5 mm jack. Takže prostě klasika, střední třída, uvidíme, jak to bude všechno běžet a určitě se nám dostane do ruky dřív nebo později. Přesně tak. Takže kam jsme se potom ale hlavně dostali, co bylo hodně zajímavé, my už jsme vlastně přinesli o tomhle telefonu, asi jsme byli jedni z prvních, kdo vůbec o tom kontinuálně celý léto informoval, dokonce i na Tajvanu, takže jestli jste neviděli naše video z Tajvanu, tak tam byl představený ROG Phone. Co, já už jsem ho měl v ruce, já už jsem zkoušel, už jsem hrál, co jsi na ní říkal? Já jsem se rychle přihrnul ke stánku, teda potom, co jsem dojedl popcorn, co mi tam dávali zdarma, tak jsem se přihrnul k tomuhle telefonu. A fakt jako pro mě, jakož to pro běžného uživatele, který nepotřebuje jako to úplně herní nebe, který tenhle telefon slibuje, tak není to takový ten telefon, který fakt vyvalíte někde na konferenci nebo před kamarádama a všichni si řeknou jako, jo, to je pěkný. Je to herní, jsou tam barevné LED diody, je to všude zlatá, jsou tam ty tlačítka speciální v rámu senzorový, navíc na ovládání ve hrách, takže to můžete vlastně držet fakt jak ovladač, jestli jste zvyklí z konzolích PlayStation, Xbox, tak můžete mít takový ty shoulder button. Je to příjemně působící telefon, má takovou příjemnou hmotnost, to já rád. Výkon brutální, hrál jsem si tam s tím, prostě s těma ovladačema, který jsou příslušenství, že jo, na joystickách, normálně jsem tam prostě závodil přes monitor, přes dock, další příslušenství, toho tam byl nespočet. Vlastně ten telefon by měl přijít v říjnu, je to hodně jakoby poptávaný nebo hodně sledovaný mobil, protože tam jsme se i dokonce potkali s Michaelem Fisherem z Mr. Mobile. Ten má sice o malinko víc subscriberů než my, o trošičku. Jestli ho neznáte, my taky můžeme linknout na jeho kanál. A za mě teda ten telefon je skvělý, jenom bohužel škoda, že přichází až teď, že to nepřišlo vlastně v létě, že prostě v momentě, kdy Snapdragon 845 už bude pomalu začít být nahrazovaný dalším telefonem, jasně, nebo dalším procesorem, tak škoda, že tamto ten přichází až v tuhle chvíli. Na druhou stranu je tam přetaktovaný, má tam super chlazení a všechno možný. Já věřím, že to bude fakt pro ty fanoušky nejenom ROG, ale celkově hraní. To bude určitě hrozně moc zajímavá volba. Přesně. Příjemně nás překvapilo i BlackBerry se svou odlehčenou edicí Key2. Mm-hmm, který se jmenuje divně LE, aby naznačili asi jako Light. Ano. Pravděpodobně, ale to se mi celkem líbilo, protože opravdu designem a konstrukcí to byl prostě Key2. Mm-hmm. Vypadalo to podobně, mělo to ty pogumovaný záda, mělo to stejně velký display, Full HD. Mělo to klávesnici úplně stejnou, jenom mě mrzí, že tam nebyl ten touchpad na scrollování. Když to vezmeš zase na druhou stranu, ten telefon je o 6000 korun levnější a zase nějaký ústupky tam být musí. To je asi logické. A nejenom v té klávesnici, konec konců i procesor tam je 636, je slabší, ramka je menší, duální foťák už má jenom ten druhý pro rozmazání pozadí. A hlavně, podle mě, co spousta lidí bude tak jako... to není dobrá oběť, tak je baterka, protože Key2 a i Key1 bylo známý tím, že si to právě třeba i Michael Fisher si často brával sebou, jakožto prostě takový ten dříč, ten oslík, který fakt všechno zvládne, vždycky ta baterka tam je na volání a ty nejdůležitější věci. A tady jenom 3000 mAh, to není úplně moc. Ústupky tam samozřejmě jsou a to se nedá nic dělat. Ta prostě ta cena 6000 korun musí být něčím hold ořezaná. Každopádně asi na druhou stranu přichází to ve více barvičkách, víc sexy, zase pro lidi, kteří nejsou úplně biznisoví, chtějí BlackBerry. Já si myslím, že možná, že to bude dobrá volba. Rozhodně po dlouhých letech dostupnější telefon s hardwareovou klávesnicí, takže a v té červený vypadá fakt dobře.
Další vlastně, co nás tam zaujalo, byla společnost Samsung, protože ta vlastně měla tiskovou konferenci, bylo to vlastně první, co jsme hned viděli, když jsme přijeli na IFU a je, hele, Samsung, tiskovka. Ověnčili nás jako těma stůžkama, co jsme si tam dali na krk a hned, takže pánové, tady Samsung dolů, prosím. Přesně tak. Takže Samsung představil, sice to neprodáváme, ale možná byste to mohli vidět, 8K-čkový OLED televize, mě hrozně zaujal ten panel The Wall. To jako bylo fakt, všichni tam mleli jako 8K, 8K. A my jsme tak jako směřovali hned k tomu důvodu, kde jsme se dívali asi čtvrt hodiny fakt jenom na to. Bavili jsme se tam vlastně s tím produktem, jako by nám vysvětlil, protože jsme nemohli uvěřit, to je vlastně modulární televize, taková Lego prostě televize, kterou si složíte z menších bloků a můžete si s tou udělat, co chcete na zdi vytvořit. A my jsme tomu nemohli uvěřit, protože jsme neviděli žádný ty mezery. Dělící ty, ano. A oni, tam byla samozřejmě páska, oni nás nechtěli pustit až k tomu, asi nevím proč, ale je fakt, že nevýhoda tohodle byla podle mě, to bude mít extrémní spotřebu, protože to tak strašně topilo. Zase na druhou stranu možná třeba v zimě ušetříte doma zatopení. Jo, proto nás určitě chtěli ošetřit, my jsme se spálili, že jo, protože fakt i na 3 metry a cítili jsme se, jak z toho sálá to teplo, to je něco neuvěřitelného. No a pak samozřejmě jedna z posledních věcí, která nás zaujala, bylo DJI, který vlastně těsně před IFou představili svoje nové modely Mavic 2 a Mavic 2 Zoom a Mavic 2 Pro. Ty jsi je viděl asi relativně poprvý, nebo ty nejsi moc dronovej, že jo? Přesně, nejsem dronovej, nechám mluvit spíš tebe, ale první setkání vesměs, já jsem měl předtím, viděl jsem Mavica, vyzkoušel jsem si to, tohleto jsem viděl fakt poprvý a mě osobně nejvíc zaujal zoom z toho důvodu, že je to víc jak trojnásobnej, fakt bezstrátový zoom, že si trošičku můžou s tím pohrát. Třeba známej slavnej Dolly efekt, který proslavil prostě Hitchcock nebo film Čelisti, že jo, takový to, že se odtahuje a zároveň přitahuje. Tak to vypadá, může vypadat fakt pěkně takhle na dronových záběrech. Na druhou stranu, v tom pročku ten Hasselblad, ten velký senzor, prostě jednopalcový. Je to pravda, samozřejmě, když to vezmu Hasselblad, já jsem se naposled s ním setkal v Motorole. Kde to nedopadlo. Tam mě tak jakoby úplně nepřesvědčil, kolikrát mi připadalo, že ta interní kamera, ta vestavěná v tom telefonu fotí líp než ten Hasselblad. Na druhou stranu, na co jsem to používal Hasselblad, ten vlastně optický zoom, který to mělo, ten byl skvělý, my jsme to používali na testování na lyžích, to bylo perfektní. Na druhou stranu zase DJI si myslím, že by úplně, i když DJI je trošičku známý, že ty produkty taky trošku jakoby furt softwarově nevypouští úplně ještě odladěný, ale já si myslím, že rozhodně, co se týká senzoru, by tam asi špatný produkt úplně nedali, protože jednopalcový čip, to je naprosto skvělý. Takže za mě asi osobně, protože jsem uživatel Mavic toho původního, toho Mavic Pro, tak tady asi osobně bych se zase vybral Magic taky. DJI Mavic 2 Pro, než ten zoomkovej, protože přece jenom pro mě ten Hasselbladovej senzor bude znamenat trošičku víc. Jo, já jsem viděl testovací záběr, musím říct, že to HDR 4K prostě vypadá z toho pročka fakt nádherně, no. Jsem zvědavý, protože my samozřejmě prodáváme, takže určitě už je v tuhle chvíli máme zalistovaný, můžete si je hlídat hlídacím psem, můžete si je i klidně samozřejmě objednat, ty dodávky budou chodit postupně, no ale máme přislíbeno, že by relativně zhruba v nějaký dohledný době měl dorazit Mavic 2 Pro na test, takže i tenhle ten dron my budeme testovat. Budeme s ním lítat všude možně, jenom ne samozřejmě po Praze. Přesně. Takže to bylo asi takový ohlédnutí z IFY, já si myslím, že víc asi není úplně co říct. Přemýšlím ještě, jestli jsme na něco narazili, ale tak předražený párky v rohlíku tam byly. Spousta aut, překvapivě, všichni se chlubili, jako máme na stánku super auto, Honor měl Audiny, tam byly zase koncepty Pininfariny. Samozřejmě nejvíc zapůsobil stánek T-Mobile, který byl celý v magentě růžový. Ano. Myslím, že to nám jako vypálilo oči. Určitá skupina zákazníků by se tam cítila, zhruba 4%, by se tam cítili úplně skvěle. Takže tak, to jsou aspoň moje pohledy z IFY. Jo, myslím, že jsme shrnuli tak hezky úplně všechno. Akorát to máme hezky na čas, všechno tak hezky v balíčku malém, abyste to mohli rychle zhlídnout. A pokud vás cokoliv opravdu zaujalo více a chcete potom vidět všechno poslední, ať už to jsou naše videa, které budou dole odkázané v popisku videa, a nebo tam budou klidně i články, na které jsme postupně psali. Vy se samozřejmě nezapomeňte
tak jak říkal Michal, na ty videa podívat, je tam spousta těch streamů, ty produkty, jak budou přicházet, tak my je samozřejmě budeme recenzovat, snažíme se je vždycky hned, jak přijdou, zrecenzovat co nejrychleji, takže úplně nás nemusíte do toho tlačit, minimálně ty produkty byly skvělý, pokud ta recenze ještě nevyšla, to znamená, že ten produkt ještě tady nemáme k dispozici. No a abyste hlavně o ty další recenze nepřišli, tak se nezapomeňte přihlásit k trvalému odběru našeho kanálu i s tím malým zvonečkem dole. Snad už tentokrát dostanete úplně všechny notifikace. Přesně. Takže to je pro dnešek všechno, my vám díky za sledování, no a budeme se těšit, že se uvidíme příště. Třeba u živýho streamu. Ano. Zdraví vás, Hramobil.cz a čau u dalšího videa.